Takže k tomu vašemu výročí. Děkuju. Úžasnému výročí. A my jsme si tady dovolili malou pozornost. Děkuju. A doufám, že se tady najde místo na stěně. Tak si tady na to budete moc dát. Na zdraví. Tak na zdraví. Na zdraví. Kameraman musí, jinak by se mu klepala. To je jasný. Tak čau. No tak tohle je můj manžel, to je nádhera. To je super fotka. To je pěkná fotka. Raška, Nevlud, Martiňák, Divila, Motejlek, Metelka, Doubek, Hubač, Remza, Matouš. Krásný. Krásný. Tady mám Matouše s Raškou, jak jim radím. Se zkouš krabě, že jo, až s tou prču. To vypadá, že spíš jako prosíte, jak něco skočí. Mně se líbilo jeden citát, kde vás zmiňuje Ota Pavel ve svý legendární pohádce o Raškovi, kdy píše: byl to nádherný let v nekonečném tichu, který trval kratičký lidský věk. Malíř a redaktor Ota Mašek skoro omdlel, reportér Jarda Skála přestal fotografovat, trenér Remza si omýval obličej sněhem a pisklavý skokan Norvirkola přestal pískat. Fakt se byl tak při tom závodě nervózní, že si omýval sněhem. Na tom malém mozku jsem byl úplně hotový. Úplně. Protože teď si představte, že prostě my jsme před závodem večer šli do sauny a plavali jsme v bazénu večer, jo. Ty všichni huby odevřený, noráci a všichni. A nám to nevadilo. My jsme dojeli přišli k můstku, jo. Teď samozřejmě můstek posolený. A my nám ráno nás mrzeli, jo. Tak teď, když se přemazat, museli to sundat, jo. A jsme se všechno začali bránit. Pač, oni si to... technický delegát byl... Rakušák a Rakušáci právě s tím byli favoriti a teď my co? No, tak to museli sundat, že jo, my jsme trochu ještě přemazali, no a teď byly dvě stopy. Stará, pěkná a ta taková rozmydlená. A teď kam Rašku poslat? Protože já jsem věděl, že on je stabilní všechno, ale druhý skok. Když on po prvním ved a co teď? Jo. Mě ta trochu malinko nervičura, to teda musím říct. No a teď jsem nevěděl. Tak jsem stál pod můstkem, tak jsem se musel omejt sněhem, už se vůbec pamatoval. A říkám, Franto, víš co, já mu říkal Franto, že jo. Jeď levou tou novou, ať to, ty máš dobrý lyže, ty vydržíš nohy. Drž nohy u sebe a uvidíš. Šup. Hotovo. No, tak pak jsem si ho vydal znovu. Bylo to hezký. No. Vždycky jsem jako trochu nervózní byl. Ale věděl jsem, že mám pět kluků za sebou a jeden to musí někde prostě a ty druhý. No. Co říkal Henu, jsme byli tuhle. Říkal, no my jsme přijeli a říkali, kolik vás tady je Čechů? Pět. 1, 2, 3, 4, 5. No můžeme být šestý nejlepší.